Dneska si lidi vyzkouším hru, kterou jsem si chtěl už hodně dlouho vyzkoušet. Jo, a co to je za hru? Jedná se o velmi zajímavou hru, ale aby si si mohl zahrát, tak se musíš stát kočkou. Kristovanoho, co se mi to stalo? Vítejte lidi u hry, která se jmenuje Battle Cat. Tuto hru si myslím, že na 100% většina z vás opravdu zná. Já jsem tuto hru doposavat ještě nikdo v životě nehrál a tak jsem si říkal, hele, proč to neskusit? Proč si tuto hru prostě nevyzkoušet? Já vím, že jako na internetu kolujou úplně totální série z té hry, že fakt jako lidi tuto hru úplně zbožňujou. A mě právě hrozně zajímá, co prostě je na té hře tak prostě skvělý. Pokud se vám toto video bude líbit a chtěli byste pokračování té hry Battle Cats, tak samozřejmě hoďte like a napište mi to rychle do komentářů. Pokud teď bude pořádný hype lajků té hry, tak hodíme další pokračování. A doufám, že se vám líbí moje krásní ouška, protože aspoň konečně se trošku kávají. Ne, to byl joke, jo. OK, jdeme se o toho instantně vrhnout, jdeme do té hry a pojďte mi ukázat, co vlastně ta hra je zač. Co jsem tak jako by viděl, tak ta hra by měla být o tom, že vlastně na zemi se najednou z ničeho nic prostě vyvinuli nějaký jakože útoční kočky, že by to měla být nějaká super zbraň a vlastně pomocí té super zbraně můžeme prostě dělat nějaký určitý jako souboje. Nicméně teďko tady máme teda, že jsme v Koreji a vlastně máme tady teda nějakou energii na začátek, jo. Ta energie teda evidentně se nám bude ubírat pomocí toho, že vždycky půjdeme do nějakého určitého levelu a vždycky se nám ubere trochu energie. Prostě jednoduše, aby jsme nemohli hrát prostě celý den jako by prostě celou tu hru, jo, bude hrát to za den. Pojďme se na to vrhnout, dáme, že attack a ještě končka tady, Kristovaného, to je šílený. Attack the enemy base. OK, máme teda porazit teda vlastně nějakou tu nepřátelskou bázi. About the cats, jasně. Tady tím, když na to budu klikat, tak tím budu produkovat nějaký kočky. Nahoře se mi zároveň produkujou jakoby i peníze, takže to je fajn. Počkej, to jsou animáci a toto jsem já. Jasně, mi jako, jak to vypadá, kdybychom bojovali proti psům, ty kráso. Pojďme teda produkovat jednu kočku. Takže máme tady teda jednu kočku, jednu krásnou kočičku. Ano, a ta vlastně půjde teda přímo krásně do boje. Počkejte to vůbec, že už je level up, já jako, že budu asi získávat jako více peněz možná. O, pěkně, počkej, ta kočka má poráží. Pojď, dejdeš se na další kočku, už potřebujeme nějakou další pomoc, protože už tady máme dalšího čokla. Počkej, další kočku, pojď, pořádně víc těch koček. Kámo, to začíná být docela zajímavý, protože prostě mi neustále teda budeme takhle tady jakoby kupovat nový a nový kočky, produkovat furt nový kočky a budeme se snažit prostě porazit tady tuhle tu nepřátelskou pevnost. Že jako v podstatě premisa taková jako celkem jednoduchá a já jsem celkem jakože spokojený, vypadá to velmi dobře. A tady potom teda jak to vypadá, tak asi nejspíš i budeme mít nějakou speciální schopnost, kterou, johle, Cat Cannon, podívej, Cat Cannon, dej tam. OK, a počkej, ten Cat Cannon, to je spíš jakože na jakoby zabezpečení naší báze, protože to kdyby tady náhodou šly nějaký právě ty animáci, tak jako to asi spíš bude útočit po nich, no. OK, já teda ale beru další kočku, protože potřebujeme právě spíš jako další kočky. Get more money, jasně, chápu, to už jsem pochopil. Potřebujeme víc koček, abychom porazili tu bejsku, rychle, ty psej musíme porazit. To musíme dát, já vám říkám, že to dáme, porazíme, je to první level teprve, to dám. Hlavně oni se furt nedostává teda spavnou další typ čokolé, to je fakt jako dostat někdy na prd, no ale, hele, v pohodě, já už to vidím, že prostě kámo, čučá to, jo, ta bejska je fakt jako úplně v pohodě, vidíte sami, jo, hele, pohodička, to bylo fakt jako jednoduché a získali jsme 1000 expů. A vlastně jsme dokonce možná asi získali i novou kočku, chápu to dobře? Oh, počkej, mám tady nějaký asi upgrade, login daily, jasně, tady nějaký věcičky. No a máme tady teda obchod, jasně, dokonce teda nějaký ty upgradey, takže pojďme se na to mrknout. My si můžeme teda za ty expy upgradeovat vždycky ty naše kočičky. A potom si dokonce můžeme jakoby i upgradeovat nějaký další věci, ale na to já jako v podstatě asi jako kašlu. Počkej, special cats? Jste jako můžu odemknout potom nějakou jako jinou kočku? To je nějaká božská kočka, kámo. What, kámo? Tak to si když tak potom koupíme teda božskou kočku, ta by mě celkem docela dost zajímala. Ale teď si upgradeujeme samozřejmě tu naší základní čičinku, jo? Koukám, že tohle je Tank Cat, to potřebujeme. To je za nula, takže máme novou kočku, jo, to je fajn. Dobře, abych to takhle asi nechal a budeme teda jakoby potom spíš asi šetřit, když tak potom jakoby do budoucna. Já jsem koukám, že získal nějakou jako nějaký kočičí žrádlo, to je právě z toho shopu, ale počkej, mám teda 50 kočičího žrádla, to si tady vlastně tady můžeme takovýhle jako nějaký bonusy kupovat, ale to si mi fakt teďko nechce kupovat. To potom ve finále, to už to úplně vím, že by to ve finále dopadlo, takže bychom do toho museli vrátit peníze a to se mi fakt jako reálně nechce. Takže hlavičky, tady můžu dokonce i něco otvírat, dobře, 120 cat food jsem získal, what? Ale nic, já se jdu instantně vrhnout do dalšího levelu, protože ty krásy od těch věcí, co tady máme, to je šílený. Hele, Koreu jsme porazili, teďko bychom prej měli porazit Mongolsko. Takže pojďme se o to vrhnout, jsem docela dost zvědavý, jestli porazíme teda Mongolsko.
Polsko. Myslím si, že by v tom neměl být žádný problém. Kámo, jak mají úplně jinou bejsku, hej, to je hustý. To se mi docela líbí, že vlastně ve finále oni mají vždycky jakoby prostě jinou bejsku, jakoby takhle, no. To je velmi dobré. Jinak se přiznám, že ta hra mi docela dost připomíná jakože Plants vs. Zombies. Jako jo, vím, že to je úplně totálně jiná hra, ale hodně mi to tam připomíná. Už jen z toho důvodu, že furt neustále musíme kupovat nějaké jako věci a potom prostě bojujeme proti někomu, že jo, potom to upgradeujeme zase a takhle. Musím říct, že mi to takhle v tom hodně připomíná. By the way, ale čuž na to, ty Mongolové mají dokonce už novou jednotku a to je had. To co je, kámo? Proč mají hada? Ježíši Kriste, ale naše kočky jsou neporazitelné, já věřím tomu, že je porazíme, čiž na to. Čičinky jsou velmi, velmi silné, já jsem si zase upgradenul to, abychom získávali více peněz a chtěl bych potom taky získat tu tank kočku, nevěděl jsem, jak to mám říct, ty kráso. No nicméně, můžu dát tank? Ukáž, pěkně, ta kočka vypadá fakt velmi silně, nebo velmi silně, obří číča, ty kráso, ty, to je úplně šílený. OK, tak pojď tohleto, jasně, další tank jsem si zde získal, další normální číča, ale úplně pohoda, kámo, na pohodu to porazíme, není v tom žádný problém. Kráso, a ten tank, ty kráso, ten jde jak svin, tyjo, ten má fláká tou svojí hlavou do toho. Hovzor, hele, 1300 expů jsme získali za ten level, tak to je super. Máme 1900 expů, já bych to viděl asi na to, že bychom teda dali ještě jeden level, abychom právě mohli si koupit teda tu božskou kočku, to by mě hodně zajímala. Mrknem se teda na další level, jinak by the way teda ne, že ne, jo, vůbec se třeba nedivím tomu, že tohoto je fakt jako strašně oblíbená hra jako u některých lidí, protože je to úplně totálně jednoduchý, furt neustále jako vlastně se snažíte dělat další a další levely a je to celkem zajímavý, hlavně prostě můžete hrát za kočky, kdo by sakra chtěl hrát za kočky, kámo, jako jenom dement by nechtěl. Dobré, pojďme se do toho vrhnout, máme teda další level, tohoto už je teda konkrétně teda proti Číně, ježišmarja, vážně má ta Čína udělanou jakoby tu velkou čínskou zeď. To si děláš legraci, ne? Ježiši Maria. Dobře, hele, takže první číča je venku, jasně, já už si dám level teda na to, aby jsme získávali více peněz, protože to bychom teda měli nějak jako tady jako udělat. A dobře, mrknem se teda na to, já doufám, že to teda nějak dáme. Jsem osobně zvědavý, jestli teda budou mít nějakou special jednotku, ty Číňani, jestli ne, tak těž vám Bůh, no, jako já jsem si očekával, že třeba budou mít nějakou special jednotku, ale třeba jo, ale ještě se něco třeba ukáže. Jinak teda naše jednotky teda trošičku teďko jako upadají, jo, protože je to takový trošičku naprd, mají celkem teďko převahu ty týpci, mají prostě Čína jede, ale zatím jako v pohodě, držíme se, jo, hele, já si dám upgrade asi na ty hápka, na ty coiny, jo, hele, už koukám, že máme jít hodně nabitý, takže to je taky dobrý, ale hele, zatím v pohodě, nejde tak hrozný, já jsem trošku očekával, že to bude teda horší, jako, ale vezmu si tank teda, jasně, a ty kočky celkem teda dostávají, no, teda jako zatím velmi dobré, jako, jsem zatím celkem spokojený, už je trošičku jako, jak to říct, porážíme, no. Víte sami, že už jako trošičku jako ustupujou a už jako nemají šanci. No jo, hele, či velká čínská zeď už jde hezky ke dnu, dobrý je to. Úplně pohoda. Já furt neustále teda kupuju i ty tanky, i další kočky furt neustále kupuju, protože mě to celkem docela dost baví. Když jich tam máte co nejvíc, tak je tam prostě docela dost funny. Ale lidi, by the way, teď mě tak jako napadlo. Vlastně, můžete mi když tak dávat nějaký tipy na nějaký určitý kočky, který bych si měl když tak do příště třeba levelovat, nebo který bych měl třeba nějak jakoby vylepšovat, nebo dokonce si je prostě pořídit. Můžete mi dávat nějaký tipy třeba do komentářů, budu za to strašně moc rád. Nicméně za tento level jsme získali teda prej novej upgrade, máme prej jako novou kočku prej si odemknout a ta je evidentně, počkej, tady. X-Cat, ok, je to nějaká kočka se sekerou, ježišmarja. A Special Cats za 2000 si můžeme koupit právě božskou kočku, ok. Dobře, máme teda 1500, takže pojďme si teda asi nejspíš teda něco upgradeovat. Já bych to možná viděl tady, jestli, počkej, efficiency, wallet, jo, že evidentně budeme získávat možná více peněz. To asi beru, to bude možná lepší. A jinak teďko asi už koupit nic moc nemůžu, protože no, když za 500 je tady charge, range a power. A ten range by se možná hodil právě pro ten kanon, protože my máme právě hrozně malý range, takže ten jsem si teďko koupil. Pojďme se mrknout teda na další level, co to tento kart bude. Tajsko, ok, takže jdeme teda bojovat proti Tajsku. Nevidím v tom žádný problém, jdeme se tam instantně do toho vrhnout a já doufám, že tu božskou kočku nemám jí. Počkej, božská kočka tady. Tap the above button to help, you should believe in miracles. Ok. Co se stane? Počkej. Je tak, že si můžeme jako něco, you call me, I'm God, the first advent, what? Ježíš, má opět něco zadáčo, request, pojď, ale co se stane, God's miracle. Něco jsem tady udělal.
Kámo, co se děje? What? Jo, ono mi to spavne spoustu koček. Jako prej, že normálně na to potřebuju jako kočičí žrádlo. Ale... Počkej, já teďko... Já jsem dostal 900, kámo, instantně, teda nakupuji všechny tyhle ty sekerníky, kámo. Jakože jsem dostal strašně moc peněz, tak to mám chápat a všechno se mi jako vylepšilo na max. A nebo to je vždycky jakože nějakých jako 45 sekund právě budu mít kompletně všechno maximálně jako upgradenutý. Asi takhle to dobře chápu. Vypadá to asi na to teda. Myslím si, že ty sekerníci ale teda jako porazej, jo, úplně na pohodu, čečá to jo. Ty sekerníci jedou. Ty jedou, úplně na pohodu a já teďko tady hlavně můžu ještě spavnout další, ty kráso. No jo, ale tak to máme úplně na pohodu. Dobrý no, tak Bůh se celkem vyplatil kupovat, protože takováhle kravinka, ty vole, velmi dobré, já jsem spokojený. Je teda škoda, že teda samozřejmě příště to už teda budu muset za to zaplatit, to je taky velmi jako docela na prd. Hele, já jsem získal 2000 expů, tak skvělý, můžu si koupit tím pádem nějaký jako nový věci, nějaký nový kočky, ne, nemůžu, ještě se mi nevodemkli žádný nový a special nic. Ok, tak v tom případě já teda upgradeuju samozřejmě ty naše dosavadní kočky, jo, a tím máme teda upgradenutý za 900, ještě mám 1600, tak si upgradeuju tu samozřejmě tu nejlepší. No, tu nejjednodušší, že jo? A pojďme ten charge ještě upgradenout, pěkně. Já myslím, že dobrý, pojďme samozřejmě na další level, tentokrát teda jdeme do Kambodži. A jo, koukám, že ta energie fakt jakože klesá pomalu, ale jistě furt stále klesá. Pohoda, hele, koukám, že jsme v Kambodži, ježišmada, oni to nějak jako spavnou hrozně rychle. A už mají 1500 HPček, jako jo, takže to je docela na prd. Hele, pojďme spavnout teda první kočky. Já si zatím teda asi tohoto upgradeovat nebudu, protože teda... Nebo jo, já to upgradeu, ať je to samozřejmě rychlejší. Koukám, že ta naše kočka možná asi bude teda daleko lepší než teda předtím. Myslím si, že v tuto chvíli dneska asi použijeme konečně ten charge, jo. Protože vidím to jednoduše, že oni fakt jako jsou hodně blízko a hrozně rychle to spavnujou, což je až trošičku jako, no, ne moc dobrý. Ale jako naše čičinky se teda starají, jo, o nás, je to v pohodě. Vidíte sami, že to stíhají celkem docela dost dobře. Takže zase na jednu stranu možná ten charge ani používat nebudem. No, oni mají nový panduláky! What? Hele, počkej, ten charge můžem použít, tak já možná počkám, já si spíš upgradeu tohleto. Nechám je trošičku tady vybít a dáme fire, jo, za chviličku. Schválně, já chci ten, no tak ne, on je porazej. Kámo, to mi tak štve, já jsem si zrovna chtěl dát ten fire a ono prostě nic, neuvidím, jak to bude dál pokračovat, TP taky, no, na prd. Asi jsem měl možná tady ty kočky jako jich méně spavnovat, no, příště asi jich budu méně spavnovat, abych aspoň konečně ten charge viděl, no. Jakože na to, jak jsem si myslel, že to bude totálně jako v hajzlu, jo, ten level, tak vidím jako, že úplně totálně v pohodě, to dáváme, jako není to vůbec žádný problém. A ty psové vůbec nemají šanci, ani hadí, ani ty človíčci, co tam už běžej, nikdo z nich nemá prostě šanci. Vidím to možná na to, že si příště asi upgradeujeme ten range, protože ten range se sice posunul, ale nepřijde, že by se posunul nějak extra jako moc. Takže bych to právě viděl na to, že bychom si právě upgradeovali ještě právě ten range znova, abychom když tak mohli střílet, když tak někam ještě daleko dál, že jo. Tak snad se nám to podaří, no hele, čište na to, ale teďka já jenom koukám, že ne, jo, ale ty kočky teďko... Mně přišlo, jak kdyby prohrávali, ale už je to v pohodě, už tam zase přicházejí další jednotky, jo. Hele, pohodička, Kambodža padla. Je to dobré, 2200 expů. Stále si nebudem klat teda další kočka, což mi teda trošičku jako vytáčí, abych třeba očekával, že už konečně tady bude nějaká nová kočka. Pojďme upgradeu teda tohleto, 1200 můžeme investovat, když tak, no, do koček ne, no. Tak dobře, tak dáme ještě atak, ten si hezky upgradeu. Dobré, další level, instantně to tam do mě dávej. Filipíny, minus 10 energie už dáváme by the way, jo. Což je docela dost. Jakože ta energie už teďko jde docela dost dolů, ale kámo, vážně mají jako dělaný jako banány, Ježíši Kriste. Ok, hele, pojďme se na to vrnout, já se si teda líčím upgradeu tohoto a ty peníze jedou samozřejmě rychlejc a... Jdem teda s těma číčama teda na ně vyrazit. Naše číči teda pěkně už tady teda jako jedou, hele, docela jako už asi začínáme porážet. A to jsem si myslel, že to bude celkem docela jako takový problémek, protože jsem měl docela dost málo právě těch kočiček, jo. Spíš si myslím, že asi jako totálně zatáhneme do kouta. Vidíte sami, že už prostě má v pohodě prostě oni do nich útočej, není v tom žádný problém. Možná si upgradeu ještě teda jako prachy, abych tak mohl tady posílat i ty sekerníky. Nevidím v tom žádný problém, jako úplně totálně v pohodě zatím. Ty naši tankové, ty to tam úplně totálně tryhardějí, ty jo, velmi pěkně.
No a já si si našetřím na sekerníka, dobrý, první sekerník a počkáme si ještě na to druhýho. A jako čušťá to, žádný problém, úplně totálně na pohodu, už jsme je zatáhli do kouta a je to v cajku, dobrý, tak já jsem spokojený, hele, já jsem spokojený, myslím si, že tohoto bude mít fakt jako krátkej konec, jednoduše, jakýž. A furt neustále teda jako tam spavnou ty vojáky a oni si furt myslí, že to jako daj, no ale naše kočičí jednotky je prostě jako porazí na pohodu. Úplně vidíte sami, že prostě nemají prostě vůbec žádnou šanci prostě neměli, jako jo, a prostě paráda. By the way, něco se nám teda odemklo jako treasure a nová čičinka, no pojď, ukáž, jaká to je čiča. Grosket? Co to je, kámo? Co je sakra Grosket? Jakože bude nějaká velká, nebo jak to mám jako chápat, trošku se to začínám obávat. Já si upgradeuju ranch, jo, ať mám teda upgradenutý a tu číšu teda neupgradeuju, protože už na ní mám teda XP, jo. Ale tohle to chci vidět. Dáme si tím pádem teda jako poslední level, samozřejmě máme tady teda Japonsko, takže pojďme se o to teda vrhnout a jdem na to, jako jdem bojovat proti Japonsku, už dáváme teda minus 16 energie. To vypadá velmi pěkně, ještě to je pěkný ta pagoda. Ok, hele, tak upgradeujeme coiny a samozřejmě teď koukám teda tak Grosket tady za 400 už. No, potěž pamuch, to je docela dost teda, jako já jsem osobně zvědavý, jestli teda ty 400 vůbec vydělám na to, abych ji vůbec mohl koupit, no. Tak snad jako no, doufám v to. Docela dost by bylo dobrý, kdyby teďko tady jako by díky tomu, že to je Japonsko, tak kdyby tady vysílali nějaký samurajský psy. To by bylo velmi dobré, to by se mi fakt líbilo, kámo. Ale myslím si, že asi jako to nehrozí, no. Ok, level up tady na coiny a jo, hele, pomalu, ale jestli budu teda asi šetřit teda na tu grosketku. Protože ta by se mi celkem jakože líbila. Kámo, ale to Japonsko vůbec jako nestíhá, mě přijde. Přičte na to já třeba teďko vůbec nic nekupuju. A prostě úplně na pohodu jako je dáváme, já teda jako nevím, v čem je problém. What? Oni mají nějakýho obřího hrocha, no tak to pozor, tak to jsem třeba nečekal, takže oni mají hrocha, takže v tom případě já teda musím dát teda tu grosketu. No, 400 musím vidět, kámo, dělej, viděj ty peníze, já už nemám žádný jednotky, já jsem právě očekával, že to ty jednotky budou zvládat, tak počkej, no tak v tom případě teda bereme teda všechny jednotky a asi dám za chvilku teda ten charge, jo, hele, pojď, konečně můžeme použít charge, jdem na to. Velmi dobré, konečně kámo, pojď dát upgrade aspoň tady na tohleto, yes, a toho hrocha kámo dej, když je toho hrocha, že to nemůže být takový problém, ne, porazit podělanýho hrocha kámo, to si děláš legraci, ne, hej, počkej, dobře, a grosketa, co to je, co to je za kočku kámo, what, tak to je co za bizárnost, Ježíši Kriste, dobře, tak teďko už nebudu teda šetřit na tu velkou kočku, teďko už budu prostě normálně tady jako kupovat všechno, co můžu, jo. Potřebujeme mít pořádný velký jednotky, kterými prostě tady porazí tohle obřího hrocha. Hlavně ty tanky, tankové, ty by to mohly dát, že jo, ty by mohly být úplně v pohodě. Pojď to dáš, kámo, já ti věřím. Dáme když tak za chviličku teda ten charge znova, už se mi snad teďko jako nabije a bude to totálně v pohodě, pojď. Nice, pěkně, dáme se sekerníka dalšího, koukám ale tak Grosket, tak ta úplně totálně v pohodě se zatím drží, jo, já jsem zatím žádnou jinou nekupoval a ta se docela jako dost drží, hele, konečně hroch je mrtvej, doufám, že teda dalšího hrocha tak nekoupí, protože si koupí dalšího hrocha, tak mě to teda docela dost naštve, protože zase tady budu porážet půl roku, jo. Vypadá to teda, že souboj s Japonskem bude takový trošičku jako obtížnější, ale nevidím to jako nějak extra jako špatně, protože si myslím, že na 100% to v pohodě dáme a za chviličku prostě to máme, jo, jako nevidím v tom problém. Teď to fakt vypadá jako kdyby za chviličku chtěli spavnout zase hrocha. Má na féra mi to tak přijde, jako kdyby chtěli zase spavnout hrocha, tak se to teda jako tak nedopadne. Nechci to přivolávat, jo, prostě počkám o 700. 700 to zvládneš. To zvládneš, žádný hroch nebude. Nic nebude, kámo, pojď, yes. Je to tam. 2800 expů, pěkně, ale bohužel jsme, počkej, se nám odemklo. A nějaký nový eventy, kapsule, žma, to se zase odemklo. Získal jsem teda nějaký ticket, mi koukám, tady přišlo. A dokonce i 300 expů jsem dostal, žma, nějaký event. Dokonce i nějaký mise tady máme, to můžu claimnout, zase samozřejmě 20 těch. Vlastně 20 toho kočičího žrádla, dokonce tady něco v menu. Nějaký medaile, kámo, what? A mě nejlepší je na tom to, že vlastně tady u těch koček, že furt neustále tady máte strašné množství jako různých druhů těch koček, což je úplně šílený, jo. Třeba, hele, pojďte jich zkusit nějakou kapsuli, jo. Co to bude? Co tam dostaneme?
toto je, kámo? Třeba, jako vůbec nevím. Vůbec třeba jako nevím, co jsem získal. Zkusíme ještě tady tu nějakou kapsuli, nevím, co jsem to teda otevřel. Uvidíme, co dostanem. Jestli nějakou, o! Co to je? Co to je, kámo, za kočku? Salon cat? What? Ještě koukám, dokonce tady nějaký special mod, hele, pojďme to vyzkoušet, dáme do toho to kočičí žrádlo. Kámo, co to bude? To bude bizár. Co z toho dostanu? Co to... Kámo? Co to je? Merket. What? Jakože docela dost bizarní ty kočky tady teda fakt, že jsou, to teda jako fakt čubem. Já si koupím ještě jednu, ale proč ne, měl jsem ještě na to peníze. No peníze, tady toto kočičí žrádlo. Kámo, tady jsou fakt takový bizarnosti. My jsme dostali vážně kočku, která je prostě jako jabko. Kámo, to je fakt šílený. No nic, já bych to viděl asi na to, že tady to dneska ukončíme. Pokud chcete pokračování, tak samozřejmě hoďte like, jak jsem říkal. A uvidíme se ještě tak někdy příště u dalšího pokračování z tohohle nebo zase z něčeho jiného. Zatím, čus.